Učitel kraje Vysočina roku 2023 Miroslav Sláma je od mládí také muzikantem. V zastávce na tratě bude vyprávět třeba o tom, co to byly přehrávky. Když chtěl hrát, tak se jako nemoh nemohl, hrát jako jen tak. Že? Jo. Musel se prostě absolvovat tzv. přehrávky, což bylo myslím, jednou za rok, tak si nás pozvali někdo do nějakého kulturáku, většinou nás tam bylo více kapel, postavil se aparát a teďka si jim dal tu listinu těch písniček, co, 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 hraješ, nesměla tam být žádná cizí, jo, něko, nějaký anglický název, e, prostě to neexistovalo, tak jsme to kryli za nějaký, za nějaký jako různý český jako překlady a tak a oni vždycky píchli do toho, do toho seznamu a tohle zahrajte.